Poslední soupeř nás vyzval na 1v1. Budu moc rád, když tady zanecháte like, případně odběr se zvonečkem a jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, nebo klikněte na alkan.shop, když tak první kres dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch. Díky všem za podporu a jdeme na video. Tady na této lokaci si vždycky dám full shieldy a máš tam i čestky, všechno. To je úplně top lokace do solíček. Máš tam strašně moc těch kaktusů. Někdo napadal podle mě. Nevidím, no, niko. No, jak vidíš, budeš mít medailonek. Onže tak. No, ještě k tomu tady mám dva fyzak, pak ti jedno dám. Co měl s hlavou, kudá? Nevím. Tam chybí mi auta, fakt. Mě ne. Mě strašně. Tak kráta. Je to takový pomalý. To je úplná nádhera. Těším se, až je přidají zpátky. No to už se nepřidají. Takový protiklady. A fakt největší nuda. To bylo nejlepší. Není to největší zábavu odstranili, to mě štve. Tady jsou lidi, kámo. A fajtěj. Okay, běžím. No, kidna. Nice. 150, 198, kámo, ona měla 100 na 100 darmožrout. All good. Přeběh na tu druhou medaili, klidně. Jo, jdem. Ty hraješ to ARko nebo ne? Ne. A co hraješ za ARko nebo na dálku prostě? Jsem Gčko hraju. Burst, jo? Jo. Chceš je? A rebootnu tady. Tak jdem. Jo, to je broken, to je SMG. Je no, je. Já doufám, že o příští sezonu odstraní. Jo, ale taky. Ten rebootlej 50-75 white. Nice. Nikde. Já nevím kam. Jedno, chtěl bych dál. A jako turnaj teďka hrou to Enforcer, nebo jak to jmenuje? Jo, Enforcer. Jakože na tagy, jo? Místo DMRka? No, když nenajdu dobrý DMRko, tak si zahrou klidně to ARko, no. OK, ale DMRko lepší, ne? Bych řekl. Jo, ale já hrou jenom se 4kovým skoupem. Aha, OK. Dávám úplně bomby. To je campy. Jo, tady někde jsem slyšel. Máš je u tebe? Jo. Já jdu. 50. Nice, jdu. 75. Rybák. 127 ta druhá. Kilo. Rybák má jedno. Dead. Ta týpka má taky jedno. Dead. Tady máš burst SMG z modrý s tím. S laserem máš, jo? Jo. Tam rebootnu. Zase, tak naznám. Kámo, to je naše hra to. Teď máme úplně rotate jak blázen. Je. Co říká, rychle zdrhej, se určitě řítěj. Umno ještě rychle na TikTok. A už je přede mnou. Kilo. 25, 50, nemáš shieldy. 25. To mi tady hraje TikTok. Já to zároveň rychlosti jenom tak jako checknu. Nevidím ji, tak je necháme rebootnout. Tam to dobré je hodně velká hajkilka. Jo. Máš to, face? Jo. Tak si dej taky, já dám taky a rychle jdu na ně. Jo, já budu. 20. Jenom 40. Je podkopanej. 17. 25. Hodně. Dead. Nice. Teammate. Jdu na něj rovnou. Kilo. Ty krásobacha, máš jedno, jo? Máš tam tu kolu, dej si kolu. Jo. Nevím odkaď. Tady máš taky další kolu. Má i medky, všechno tu je. Záda. OK, dávám si tu kolu já tady. Odkud? Zapředu, ne? Tady. Ty dělaj si. Jo. 51. 120. Modrá, myslím. To je troup, jsou to troubové, nebo... Stavět. Jo, tenhle taky ne. Bacha, jde ti. 130. Hodně, má jedno, dostal si 170. Jde. Oba? Ne, ještě to nejde. Kde je? Nevím. Tady, přede mnou, fajtíte s někým. To ten vůbec neměl stavět, ten Tony Stark. Ten taky ne. 50, 75, kilo. Crack, 80. To tam bombe. Ten černý měl málo. Knock. Další tým, jo? Jo, crack. Mě cracknutej. Já si musím zadělat. Já nevím, co se děje. Podle není nový tým. Podle mě, jo. Jo. Kilo. Crack 1, 25. Kilo. Druhý. Mě taky crackal na hlavu. Mám málo. A máš jí, ne? Ale. Nemám. Kilo, no. Tak počkej, tak já mám jedno, jakoby, já myslím, že mi nemůže dát a od tebe, ale může, no. Prstávaj, má jedno. Kámo, počkej, já musím mít trošku back, já mám fakt jedno, už jde zóna. Pojď na kytky. Jo, chtěl jsem ti to navrhnout. On má fakt jedno ten týpek. Tam ten taky. A jak jsem podám furt, tak se pamatuju úplně ten delay, jaký v tom je. V čem? Jo. To je úplně dobrý. Oni jdou tady po kopci? Jedu. 50 white. Ty dostal jsem to, nej. Hezky. Jdu na kytku. 80 white? Ne. 20? No. A mu to dává. Já ji prospamuju, jo? 130 dead. Jsme my. Dáme tady, ne, nedáme, ono to není. Ona to je vlevo. Zádu, jo, já tam jdu záhle. Kamo, baví mě to docela, teď jakoby double weekujem, já jsem se nezastavil, mi přišlo. A, tady on mi, typte. Ok, jdu, zároveň jsem si po hlavu rozbil už, kámo, tak 50 lahviček. Já mám 2 sloty na ty lahvičky, ty bacha. Mě nebudu pušovat, pošel mě, jo? 1,80. 200. Nice, to byla ona. A další tým v tom zóně. OK. 1,50, tak tu jsme už jednou eliminovali. 4. Neprádeš. Dostávám minus 75, to byla to bída. Skoro kilo. 25 white, ta vpravo, nice. Tam ta taky 25 white. Ne. Nice, a tam ta taky 25 white. A tady ještě nový tým někde bude pod mostem tím pádem. Okay. Není, ale byl tady nový tým ještě s dalším tím, Tony Starkem, kámo. Kámo, kde jsou? A proč jsme potkali 2 Tony Starky, kámo? Typci se strašně moc těší na novou sezónu. Jdu do Trezoru. Jsou tam. OK. Knock. Typ. Nice, tam tam. Jo, to je ten Trezor. Nice, to byl ten Tony Stark, kámo, jak se sem dostali, tak mi strašně rychle proběhli. Šel bych na ten ostrov. Určitě. Tady dala reboot, kámo, to je tata. Růžová. No, ona je z chromu, ne? Trošku. Podle mě ne. Další, jo, další tým, jo, riftuje. Typka mě zmizel rift před obličem, du. Pohoda, do 20. Nechceš mi dát tu coinu? Ani ne, popravdě. Nechceš, jo? Počkej na náboje. Jo, to jo, proč? Aby si dal furt větší damage. Já budu střílet furt. Ty krásu, 90. Nej. Jak to si říká, už moje, co to je zaš tady, že? Imboťáky. Pade jenom. Kempí tady. Vidím, kámo, co dělá. Nevím. Kámo, tak ty bys viděl jeho kámoše. Pade tak. Něco jako dělal. Já jsem úplně věřil proti mě. No way, že mi uteče, kámo. Má jedno. On fakt asi utek. Jo, on mi zdrhnul, kámo, slyším o to. Kámo, někde tu musí být. Tady byl darmožrout. Nice, tak skovanej, ty krása. 125? Nice. Větě. Jo, nice. Úrybitu. Jo. Typle, ale to byl někdo jiný a dostal jsem bombu jak blázan. I need help. Čel. Jela. Dead. Hezky jsem mě zachránil. Mám pocit, že byl ve okně, ne? Jo, byl no. Kamo, nevím kam skočil zas. Tady jsem slyšel kroky, jestli jsi to nebyl ty. To nebyl to. Bude muset, no. On umřel na stormu. Ulaté. Pade, nice. A ten poslední je tam někde v tom baráku. Jo, je tam na hoře. On chce 1v1. OK. Tak si s ním. Jo. Okay. Jsem to pěkně podělal. Aha. Aj. Nevím, co dělal, ale... GG. To byla zajímavá hra. Jako bavila mě, kámo, my jsme se nezastavili, my jsme od písečního biomu doběhli až do ledovýho. Plus 1000, kámo, míst.